Mě to nedá. Já už nemůžu, já nemůžu mluvit. Tak jo. Asi nejúspěšnější česká tiktokerka. Herečka, zpěvačka a youtuberka. Dívka, která to v životě rozhodně neměla jednoduché a pro kterou je ze všeho nejdůležitější její rodina. Dnes přišla svou odolnost otestovat Mína. Tak ahoj Míno. Ahoj. Tě tady vítám. První otázka, naše klasická. Jak si na tom spáli vy mídlem? Mám ho ráda, ale všeho moc škodí. A občas, když jako mám blbej den, tak mi přijdou pálivý i stripsy jako z KFCčka. Z KFCčka. Tak to dneska asi budeš trošku trpět. No tak to rovnou otestujeme tady. Už jdeme rovnou, jo? No jasně, není na co čekat. Tak čau. Tak v pohodě. Pálí? Trošku, no počkej, to trošku pálí, ale... To možná dneska bude pro tebe trošku utrpení teda. Protože tohle je chod, který by jako neměl moc pálit. Jo? Aha. Ty máš mnoho profesí, že jo? Ale jedna z nich je, že jsi tiktokerka, nebo tiktokerka říká se. Je to úplně jedno. Je to úplně jedno. Ty máš vlastně 580 tisíc odběratelů. A já teda budu mluvit trošku za moji generaci. Já jsem se na ten TikTok díval a já tomu nerozumím. Můžeš mi vysvětlit, co to jako je vlastně? Jsou to krátký videa, kde můžeš ukázat, co umíš vlastně v uvozovkách. Někdo to používá i jako lip sync, což prostě je jenom video, kde máte puštěnou písničku a normálně tam otevíráte pusu do hudby. Ale spoustu lidí tam tancuje, zpívá, promuje tam svoje věci. Je to prostě další platforma, na které můžeš ukázat, co umíš a kdo ty jsi. Dá se říct, že ty jsi nejúspěšnější česká tiktokerka nebo jedna z nejúspěšnějších? Řekla bych asi jedna z nejúspěšnějších, protože nechci být sobecká. A klidně se po post první osoby budu dělit s jinýma lidma. Ale jakoby nejúspěšnější je tam třeba například Ondy Mikula, který dělá content pro fakt malý děti a nechci tady si rozebírat úplně, co tam dělá, podívej se na to sám, je to fakt jako s prominutím sračka. Mě by právě zajímalo, když jsi jedna z nejúspěšnějších, co jsi vlastně musela pro to udělat, nebo jak se to stalo? Co je zatím, že jsi jedna z nejúspěšnějších? Na musical ještě jako takovým bylo hrozně těžký uspět, jakkoliv. Ale bylo skvělý, že ta komunita si strašně pomáhala. Bylo to fakt skvělý a strašně mě to bavilo. Pak to koupila nějaká čínská korporace, přejmenovali to na TikTok a tam už je moc až jednoduchý uspět, bych řekla. Tam uspěje člověk, který natočí, hele, tamhle moje kámoška se snaží něco natočit, dává do toho všechnu svoji energii a čas a já ji jenom točím a teď řeknu, hej, a teď budu slavnej. A má třeba milion lajků. Je to cítit? Jo, je to dobrý. Tak to jsem rád, že ti chutná. No, to je lepší. Krom TikToku, ty jsi vlastně youtuberka, herečka, zpěvačka. Děláš toho fakt hodně. Která z těch profesí je pro tebe jako nejvíc nejdůležitější? Pro mě asi nejvíc nejdůležitější být normální. Mm-hmm. Nad něco se nepovyšovat, protože hodně lidí bere jako herce, zpěváky, tiktokery, influencery obecně, jako nad lidi. A mně to přijde strašně povrchní, bych možná i řekla. Takže já si hlavně chci brát jako normální holku, co prostě jenom si plní sny. Už nemůžu. Pořád, to jsme teprve začali. Super! Jak vůbec vnímáš tady ty obecně ty influencery teďka vlastně? Před pár lety to se dostalo do módy a vy vlastně máte možnost ovlivnit životy těch vašich vrstevníků, nebo těch, co vás sledují, jak to vnímáš? Hele, influencer je strašně těžký povolání. Máš těžký břemeno, protože víš, kolik lidí tě sleduje a kolik lidí udělá stejnou blbost, co můžeš udělat ty. Já se snažím být nejlepší verzi svého já. I pro sebe, i pro Instagram, i všechny sociální sítě, protože chci, aby moje děti v úvozovkách, jakoby ty, co moji fanoušci, já jim říkám moje děti, aby byly
slušný, aby se chovali k sobě slušně, aby vyrostli prostě z nich dobrý lidi. Takže si to uvědomuješ, jako tu, máš určitou zodpovědnost, že jo, vzhledem k tomu, že tě sleduje prostě 600 tisíc lidí, tak ovlivňuješ nějaké jejich životy. A to by mě zajímalo, jaké ty osobně vyznáváš hodnoty, co je pro tebe v životě důležité? Abych si lidi byli fair. To je asi jako jedna z nejdůležitějších věcí. Buďte prostě, ať jsou lidi k sobě fair, protože jsem si jako seznámila s hodně moc lidma, co mě fakt jako podkopli. Mm-hmm. A říkala jsem si, zasloužila jsem si to, co jsem udělala pro to, aby tohle oni udělali. A nepřišlo mi to fér. A být šťastná. Já jsem fakt degeš dneska. To je moje jako životní priorita. Být šťastná. Ať budu dělat cokoliv, i kdyby byla uklízečka a budu toho šťastná, tak to budu dělat, protože to je asi jako hlavní, být šťastná. S tím já naprosto souhlasím. Jenom mě tam zaujalo, že tě někteří lidé podkopli nemusíme jmenovat. Spíš by mě zajímalo. Když se ti to stalo, tak co teď děláš pro to, aby se ti to nestalo? Nemám kamarády. Nemáš kamarády? Nemám kamarády. Jak to jako vypadá, že nemáš kamarády? Mám já to lidi, který, s kterýma se bavím ve škole, takhle. Mm-hmm. Mám jednu kamarádku, s kterou se znám od školky a vím, že tam prostě nemá zapotřebí mě nikdy ublížit, mm-hmm. ale nehledám si nový kamarády. Tohle ta profese mě dost ovlivnila v tom, že se bojím kamarádství a navazování vztahů s cizími lidmi. Mm-hmm. Takže je to nějaká daň za to? Právě, že ta kamarádka, jinak tě zdravím, Soně, nevím, kam se mám koukat, moc tě miluju. Kam chceš? Tak to je jediný člověk, který je se mnou od začátku a nikdy se nesachovala blbě. Samozřejmě rodina nikdy se nezachovala, jako, že by se otočila zády. Ale jediný člověk, co není v mý rodině, co se ke mně jako nezachoval takhle blbě. Takže Soně. Zdravíme teda Soně. Dajme Soně. A na Soniu si dáme rovnou asi další kolo. Já se bojím. Máš čeho? Já se ho bojím strašně. A to je v pohodě. Dneska, když tohle natáčíme, tak tobě za pár dní bude 18. Jak to vnímáš vůbec? Je to pro tebe jakoby něco významného, jakože jsi plnoletá, nebo to tak nebereš? Změní se tím něco pro tebe? To je hezká otázka, jsi připravil fakt hezký otázky. Děkuji. Osmnáctka, já furt kopu do toho stůl, jsem digeš. Osmnáctka je takový, nevím, všichni to hrozně jako oslavují a všechno, ale mně to přijde, já už jsem odmala, musela od nějakých 14 let, co dělám jakoby YouTube, musela být dospělá. Musela jsem se zachovat, protože přes, jak jsme se o tom bavili, inspiruju a hodně lidí se podřídí tím, co dělám. Takže si myslím, že v myšlení mě to jako nějak neposune, jenom budu mít prostě na občance, že si můžu jít koupit frisko. Nebo jako... Takže jako oficiálně budeš moct si dát třeba pivo. Jo, prostě to je jediné, co jsem tam... Ale jinak mentálně teda říkáš, že myslím si, že jako spoustu lidí, když si řekne Ježíš Mína, protože já vím, že ty jsi do toho teďka nebyl celou dobu zabraný, ale já jsem začala tím, jakoby hodně lidí mě nenávidělo kvůli jedné písnice, Basic Boy, asi si o ní slyšel. A všichni si říkali, že Mína, že to je hrozná. Ty lidi mě ani neznají, víš co, a prostě to vlastně si o mě řeknu. A tohle taky jako hodně změnilo i můj pohled na svět, i ty hejty. Protože kdybych se já nedokázala jakoby ohnat loktama a nepustit si je k tělu, tak by možná taky byla úplně někde jinde. A taky za to shoutout mamce, protože ta mi hodně pomáhala v tomhle tom. Do které půjdeš? Já pojedu tuhle. Zase. Takže tady jdeme, jo. Uh-huh. Já nechápu, jak to můžeš sníst takhle celý. Začíná to pálit, co? Je to spicy. Hot téma. Mně přijde, že zvlášť jako ta YouTube komunita, jako tam je dost hejtrů, nevím, jak je to na TikToku. Na TikToku ale... je to možná ještě horší. Právě. Jak to vlastně zvládáš? Nebo jaké s tím máš zkušenosti? Nečtu to. Nečteš to? Nemůžu to číst, protože mě potom hrozně trápí svědomí. Protože nejde o to, že by mi napsali třeba konstruktivní kritiku, že hele, tohle to úplně není dobrý, abys vydával, nebo hele, nelíbí se mi úplně, jak vypadáš, ten net, mohla by se třeba upravit, nebo takhle. Za prvé je to moje tělo. Je to můj obličej, kdybych nechtěla, tak přijdu nenamalovaná v pyžamu, jo. Je to moje věc prostě, jak se já prezentuju. Ale třeba hodně lidí mi třeba píše, že jsem tlustá. A já mám potom z toho jakoby špatný svědomí a říkám si, to bych měla zhubnout nebo takhle. A pak
si pro svoje ego natočím video a vydám ho, když jsem hubená, nebo vypadám hubeně, alespoň. A úplně si říkám, jo, teď tam mě nemůžete nic říct. A to video, kde si hubená natočíš, jako že si to upravíš, nebo ne. Jako... Já si nemyslím, já jsem... Nejsem asi úplně jako obézní nebo nic takového, ne, já si myslím, ale jakoby holka. Mám tady špíček, ale je to normální, prostě měli by lidi brát, že je to fakt normální, každý má svoje tělo a je to jeho tělo a je jedno, jak se s ním bude zacházet. Ty to vlastně nějak snášíš, ale podepisuje se ti to nějak jako psychicky nebo... Hele, jako... měla jsem s tím asi dva výrazný problémy jenom a to bylo, když jsem začínala a já jsem nevycházela třeba měsíc ven. Já jsem se strašně bála, že mě lidi začnou poznávat na ulici, protože, a to nebylo ohledně spíš hate komentářů, ale celkově komentářů. A všimla jsem si třeba, když jsem šla s kámoškama, kamkoliv, do jakéhokoliv obchoďáku, že jako lidi, to je Mína, a já, jak můžeš vidět, kdo jsem? Byla jsem z toho trošku nervózní ze začátku, ale naučí vás to s tím žít. Jakože já jsem se tak vybrala, tak se tak prostě musím naučit žít. Ale druhý jakoby zásadní problém byl, ze začátku jsem si to hodně brala. Bylo to třeba ne úplně v tom začátku, jak mě poznávali lidi, třeba rok potom. A hrozně jsem se bála spíš toho, že mají pravdu. Že mají pravdu, že jsem pí, a že mají pravdu, že jsem taková, a že jsem taková. A chodila jsem i k psychologovi. A nejen kvůli tomu, i kvůli jako osobním problémům v hlavě. A byla jsem tam třeba 5krát a ten člověk byl úžasný. To jsem se chtěl právě zeptat. Říkáš, hej, ty byla psychologa, čili ta daň jako je jako za tu popularitu vysoká. A co bys právě doporučila, ať už třeba kolegyním, jako youtuberkám, tiktokerkám, nebo obecně někomu, kdo prostě čelí takové kritice, jako, jak se s tím má vypořádat? Nebojte se o tom mluvit. Nebojte se o tom mluvit jak veřejně, tak s člověkem blízkým. Veřejně je to sice trošku risk, ale mě dost pomohlo si třeba vypovídat. Občas mám na TikToku videa, kde povídám. Třeba posledně to bylo o tom, že já jsem začínala jako herečka a dávala jsem nějaký jakoby herecký TikToky, že prostě jsem hrála nějakou roli, ale na jiný sound, jenom jsem jako lip-synkovala tý pusy. A lidi jako, že ty nejsi vůbec herečka, všude se dostala protekčně a přitom já jsem chodila na miliardu konkurzů a prostě jsem se natolik nedostala, tolik jsem obrečela, tolik prostě jsem bojovala dál, aby mi potom řekl něco takového. Tak jsem se tam prostě vykřičila, že jste dementi, prostě já jsem nebyla protekční dítě, neměla jsem zapotřebí, neměla jsem známý, abych mohla být protekční dítě. A možná, nevím, myslím si, že to byl dobrý tah pro moji psychiku. Nevím, jestli to byl dobrý tah pro sociální sítě, ale pořád jsem teenagerka, co prostě nemyslí jenom na biznis, filozofka, když tak řeknu, a myslí i na sebe a na svoje zdraví. Takže tak to bych poradila. Nebojte se o tom mluvit, ať je to cokoliv, ať jsou to úzkosti, ať si myslíte, že máte depresi, ať si myslíte, že máte náběh na jakoukoliv jako psychickou nemoc, nebojte se o tom mluvit. Je to důležitý, protože jenom tak to můžete vyventilovat. Okay. To cítím po prvním kousnutí, že je něco špatně. Za chvilku naběhnu. Tohle nemůže být legální. Doteďka jsme byli takový vážní. Tak teď to trošku rozproudíme. Jo. Máme tady naši pravidelnou rubriku s názvem Co tě sere? To je dobrý. Kde můžeš mluvit o tom, co tě jako štve? To jsem nedělala. Co tě štve? Počkej, já jsem musím... Pořádku, jako... Máme čas. To je jako půlka, jo. Co mě sere? Oh, to je krásná rubrika. A už... Serou mě fake lidi, hodně. Kdo jsou fake lidi? Lidi, co se s tebou kamarádí, aby měli z tebe čísla. Cože asi v té komunitě, jako, že předstírají, že je tvůj kámo. Přesně tak. Uděláte spolu nějaký, jak se tomu říká, featuring? Nebo no, prostě cokoliv, fotku, storíčko, cokoliv, protože si myslíš, že to je kámoš, ale není. Sere mě, to je tak krásný, sere mě, to slovo prostě, sere mě. Užij si to. Já totiž nemluvím zprostě většinou, víš, jako nikde.
Ale ty už ses napil mlíka, to není dobrý. Už to začíná. Takže co tě sere? Sere mě, jak jsem líná. To tě sere taky. Sere mě hlavně věci. V čem jsi jako líná? Protože z toho, co všechno děláš, mi to nepřijde, že jsi líná. Třeba například v plnění povinností. Třeba když musím něco zazdílet a zapomenu na to a potom mě mamka zjebe, že to jsi neudělala, tak to mě sere, že nejsem zodpovědná, jsem líná, třeba ohledně i toho cvičení, že si tady řeknu, já nechci, já stejně se jako do toho nějak dokopu, ale třeba včera jsem měla jako úplně den, kdy jsem se na to úplně vykašlala. Co třeba, sleduješ politiku? Tam je takový jako občas prostor. Ale já se ještě k politice nemůžu úplně vyjadřovat, jelikož jo, ještě nemáš nejsem volební. Řádně svéprávná, jako úplně nemám volební právo, přesně tak. Takže nechci úplně nikoho, přesně, sledují mě hodně děti a nechci nikoho omezovat, abych jako řekla, kdo se mi úplně nelíbí, že je ve vládě a kdo se mi tam líbí, protože ještě nemám volební právo, takže mi přijde. Ale sleduješ to? Jako tu situaci, nebo to jde mimo tebe? Občas, když se jako děje něco fakt jako drama, tak se jako to zjistím, ale ne, že bych to úplně řešila napřímo. A myslíš, že je to důležité, aby jako tvoje generace, protože vy to budete ovlivňovat teďka, že jo? Jako měli by to sledovat, nebo? Řekla bych asi jenom jednu důležitou věc, nevolte komunisty. To si myslím, že by mělo zaznít. To je jako důležitý. Nevolte komunisty. Mně se teďka strašně líbí, jak jsou všude takový, i v metru je to hlášení, to je fakt nádherný, že byla zabita komunisty, to bylo fakt. Já nechci to tady prostě, jak, právě naopak, já si myslím, že tohle by se mělo prostě říkat. Když prostě zavraždili prostě krom Milady Horákové další 100 000 lidí tak prostě. Tak si myslím, že to je v pořádku. Je to nádherný, že se jako dokážeme takhle postavit a že to je na muzeum, ne? Na muzeu to je taky, no. A na Fuchsu, na tom baru, nebo co to je? Mně přišlo nejlepší, když to promítali, vlastně kdy to bylo na to ústředí komunistické strany. Tam měli videomapping a tam jim to promítali přímo na ten barák, no. To mně přišlo super. To jsem neviděl, ale přijde mi krásně, jak to říkají v metru, to odříkání přímo, že byla odsouzená prostě. Husí kůže jsem měla, fakt jo. Já vím, že je to pálivý, to vidím v očích jenom. Bože, já se ještě asi naliju mlíko. Já jsem ho viděla, máš ho tam na té tvý straně. Ježiš, ty už to snědl skoro. Začínají ti rodnou tvářičky. A to se ti zdá. Jo? Mm-hmm. To bylo nepálivý, teda si říkal. Jo, to je nepálivý. Jo, a proč tak, můžeš dát pořádně. Cukaj, kolky, takhle. Já to nedám. Jo, ale ono je to tak dobrý. Ale přitom ne. Pálí? Ne, v pohodě, já si dám tady to na zákusek jenom pro chuť. Ty jsi vlastně jako malá prodělala leukémii. Mm-hmm. Mě to taky zaskočilo. Co pro tebe bylo jako to důležité, díky čemu si myslíš, že jsi porazila? Vím, že je to zase hrozný kliše, ale rodina. Fakt jo, mamka tam se mnou byla každý den snad, tyjo. Děda za mnou jezdil, babička se mnou jezdili. Sejkra bohužel nemohla, protože byla malá. Ale vím, že kdyby mohla, tak za mnou taky jezdila. Takže si myslím, že rodina. A hlavně já jsem nikdy předtím nebyla nemocná úplně. Mm-hmm. Takže pro mě to bylo to nějak byly neštovice, že to začalo a pak najednou. Dobře jsi zjišťoval. Já jsem takový šprt. Počkej, já tady to takhle. Začalo to právě neštovicema, byla jsem hodně často unavená, já jsem hyperaktivní dítě, protože z ADHD úplně najednou unavená. A mamka teda potom běžela na Bulovku a tam mi řekla, že mám chřipku. Takže mamka naštěstí, nebo na neštěstí možná spíš, umřela na rakovinu kamarád a měla stejné příznaky, tak se jí zeptala, hele, a nemůžu mít rakovinu. Oni si ji vysmáli. Tak jí řekla, hele, zkusíme toto jako vyšetřit. No a vyšetřili. A mě by vlastně zajímalo, to by bylo 6? Zhruba 6. A jak to ta psychika 6letého dítěte jako bere? Jak ty jsi to vlastně prožívala? Jsem nemocná, nic víc prostě. V tu dobu, když to začalo, tak jsem se hodně bála. Ale časem to je jako jsem nemocná. Jako já jsem se začátku bála, že umřu. Mm-hmm. Protože já jsem měla hrozně dlouhý vlásky a všechny mi vypadaly, já jsem strašně brečela, všechno to bylo hrozný. A vím, že jsem prostě, mi bylo hodně špatně ze začátku. Několikrát jsem mamce plakala, že se bojím, že umřu a takhle. Ale představte si, kdyby vaše dítě vám prostě říkalo, že umře, to muselo být hrozný pro mamku. Pak to jako nějak časem šlo, že jsem se to spíš jako snažila odbít, že to prostě bylo
rychlovka, ale hlavně myslím si, že hlava všech lidí automaticky odstraňuje špatné vzpomínky. Takže jakoby špatné věci se mi z toho spíš odstraňují a ty dobré věci si spíš pamatuju. Takže si pamatuješ na to, jak jsi blbnula no, tady právě. Prostě na patře přesně z postelí tak, a tak. Přesně tak. A co bys vlastně poradila lidem, co třeba něco takového prožívají, ať už v rodině, nebo ty děcka? Ty, jak s tím naložit, jak to zvládnout? Zvládnete to. Nic jiného jako říct nemůžu, prostě zvládnete to a myslete na to, že to zvládnete. Vím, že jako je to strašně vtipný, ale je to i o hlavě, je to všechno i o hlavě. Když se budete říkat já umřu, tak když to řeknu fakt špatně, tak je to dost možný. Všechno je to o hlavě a i kdyby to měly být jakoby fakt špatný dny, tak si řekněte, bude to lepší, zítra to bude lepší, zítra to bude lepší. A když to budete pokračovat dál, tak už zítra jste doma. Můžu poprosit notebook? Můžu poprosit smrt? To bylo dost nevhodný k tomuhle tématu. Já nebudu jíst tu papričku. Já jsem takový stařec vlastně, já jsem o generaci starší než ty. A já jsem si tady připravil pár foteček. Jestli, protože to jsou fotky mého mládí. Co jsme jako my používali. A jestli by mě zajímalo, jestli to poznáš, co to je, a případně k čemu to sloužilo a jak se to používalo. To je žiletka. Správně. A dávala se to normálně jako do takový ty žiletky, jako normálně se to normálně na holení prostě. A mamka s tím vždycky krájí, nebo jakoby třeba máme to k šití používání, že vždycky, když potřebuje nějaký něco jako to, takže je to žiletka Astra. To máme doma ještě. Správně. Astry máme. To z mě překvapilo. Tohle je Walkman, mám ho taky jeden doma. Já jsem ho na jedno natočení klipu, protože já mám ho moc ráda vintage věci, moc. Já jsem vlastně zapomněl, že teďka to je zase zpátky v modě. Mám dokonce i písničku, která ještě nevyšla, která se jmenuje vintage. A já jsem se jeden čas oblíkala hodně vintage, ale lidi mi říkali, že jsem bezďák. To je hezké, no. Jako občas po mně třeba hodil někdo korunu nebo tak. Ne, já si dělám srandu. A tohle je Walkman a dávali se tam ty kazetový ty, anebo i CDčka. Podle toho, jaký, že jo? Nebo ne, byl Discman a Walkman, ne? Že jo? Discman, oboje, no. Discman byl na CDčka a Walkman byl na kazety. Správně. To máš sport, jo? A pevná linka. To jsme taky měli. Mamka vlastně na hospodu a měla tam jedno a já jsem si s tím furt hrála. A já nevím, jestli to fungovalo, ale mamka to neviděla, takže jsem se volala nikomu tak. Většinou tohle fungovalo. Jak myslíš, že tam chodily SMSky? Nechodili, ne, nemyslím si, že to úplně fungovalo se SMS-kama. Tam bylo super, když si točila, když měl třeba někdo jako číslo, protože tam se to vlastně musela vytáčet, že jo. A když se sekla třeba v devíti místnem, nevím, jestli tehdy byli, ale v posledním, tak se to musela celé znova, že jo. To bylo super. A bacha, tady jde do tuhého. Nevím, bomba. No, v podstatě má pravdu. Hele, pípa. Ne, no. Fungovalo to podobně. Pivo normálně si natočíš, ne? Ne, co to je, prosím? To je sifon. Jo, hasičák, ne? No, tím se prostě dělala bublinková voda za komunistů. Jo, aha. A taky v devadesátkách. To je náušnice. Nevím, to je telka prostě, no. To je telka. A z druhé strany to mělo takové, se do toho podívala. Jo, a tam si cvakala ty filmy, já jsem měla takový dalekohled úplně starý. Švejkačky Pedro. Si pamatuješ i žvíkačky no, Pedro? No jasně. Tak to z mě teda překvapila tady. Pedro, ale hlavně i třeba v Letněnech je přímo jakoby Pedro, kde jsou sladkosti od Pedra. A oni v sobě měli vždycky tetovačku. Proto si pamatuju, mě to kupoval děda, ale myslím, že i mamka. Vždycky v tom měli tetovačku a proto jsme si je kupovali. Pedro. To je celý. To je všechno. Můžu? Easy, až na ten sifon. Tak to z mě teda překvapila, protože to si najednou připadám, že nejsem zas tak starý. Tak jo. Tak na zdraví. A dej si pořádně. Já nevím. Boj, dáme ještě jedno. Vlastně. To už je finále. Jo, jo. A to nedá.
Naléž mi mlíko, prosím. Jo, ty nemáš mlíko. Špatný nápad. Však ty už jsi taky červený. Já jsem úplně v pohodě. Jo, jo. Vypálí nos. Míno, ty máš 580 tisíc odběratelů na TikToku. 174 tisíc. Já tě nevnímám, musíš znova. Tak ještě jednou, jo. 580 tisíc odběratelů na TikToku, 174 tisíc odběratelů na YouTube. Tvůj duet Basic Boy se v roce 2018 stal nejsledovanějším videoklipem hudebním na YouTube. Na českém YouTube. Na českém YouTube. Vypadá to, že na co sáhneš, to se ti jako daří, nebo hned to získá. To se ti nedaří. Mě by zajímalo, co děláš jinak než ostatní. Jak to, že to má všechno takový úspěch? Já si myslím, že to... Můžeš mi dát chvilku. Jo, v pohodě. Já už nemůžu, já nemůžu mluvit. Jak to děláš? No, nevím. Že jsi tak úspěšná. Mám je hrozný horko. Odlož si. Haha. To znělo dost divně teda. Promiň, já jsem fakt úplně... Pojď. Jak to dělám? Co je za tím úspěchem? Co děláš právě jinak než ti ostatní lidi, kterým se to třeba nepovede? Já se ráda bych si to řekla. Řádku, máme čas. To je... Prdeli. Vodu bych si nedával. Jo, ty nemáš mléko, pardon. Ne, proč ne vodu? Ta to zhoršuje. Že jo? Sorry jo, ale já to fakt nedávám. Já vím, že asi to bylo tom, ale to je fakt pálivý tohle. A jsem si říká, tohle je ještě v pohodě, tak tohle nemůže být tak hardcore. No ty krv. Hele, jak to dělám? Nemyslím, že to je přímo tím, že já bych něco dělala jako special, ale po té rakovině si jakoby vážíte strašně moc maličkostí. A já si třeba například strašně moc vážím fanouškům. Já jsem jim fakt vděčná za všechno, co pro mě dělají, musím se napít nebo nebudu mluvit. Právě si myslím, že i spoustu jako lidí, co se proslavili na jakoby, sociálních sítích, se tolik nevěnuje fanouškům, jako já se snažím věnovat. Já jsem třeba Já mám spoustu fanpage, což jsou prostě, asi víš, co jsou fanpage, prostě asi založí fan stránku. Napiju se. Taky. To se nedá fakt. Fanpage? Fanpage. A já jsem třeba, já mám jednu jakoby fanpage, co je jako moje kamarádka, protože jsme se jako seznámili přes to a řekla jsem jí, ať mi všechny jakoby fanpage dá do skupin, třeba po 10-20 lidech, aby jsem si mohla psát se všema, aby to šlo. Mám těch skupin třeba 40, ale jde to. Snažím se jako odpovídat, ne pravidelně, ale do každý aspoň jako jednou, aby měli moji pozornost. A to si myslím, že spousta lidí nedělá, že si schytá ten fame, jakoby, že si to všechno dá k sobě. A pak už nezajímá se dál o ty fanoušky, jakoby. Mm-hmm. Že jim je to jako jedno a ty fanoušci po sebe pomalu ztrácí. Míno, v tuhle chvíli si absolvovala celou tuhle talk show, tu povinnou část. Ne. Já mám poslední dvě otázky připravené, ale ty jsou podmíněné tady tímhle bonusem. A rovnou říkám, jestli do toho půjdeš, tak se dostaneš do naší Hall of Flame. Počkej, neboli to musím i tohle. Nemusíš. Absolvovala jsi to, ale nedostaneš se, nebudeš tady navždy viset v žebírkově. Když dáš tohle, tak budeš. A můžu jenom maličko, jo? Tak jako třeba půlku. Dobře, tak čtvrtku. Jdeme do toho? Já ne. Jdeš do toho? OK, tak jo. Tak, no pojď, spolu to dáme. Ne.
No ale pořádně. Já to nedám. To je málo. A je to jednou v životě, už to nemusíš víckrát opakovat. Jako porod. Tam je semínko, ale... To v papričkách občas bývá. A to je prý špatný. To omrzím. Teď já jenom nevím, jak náš Aleš Ulm, jestli se to dá uznat jako do síně slávy. Tak jo. Ty brečíš. Proč bych to měla dělat já, když ty brečíš? Takže, teď když jsi tak krásně rozprouděná, předposlední otázka. Bavili jsme se o těch hejtrech. Teď když to máš sobě, co bys jim zkázala takhle? Pijte mlíko. To je moc... Já bych, ti naliju taky. Já bych řekla něco jako strašně hezkýho, aby... Já nemůžu fakt. Co bys vzkázala těm hejtrům? Aktuálně? Vůbec nic. Vůbec nic? Já jsem šťastná tak, jaká jsem. A už mi je to jedno. Ale kdyby byla rozlobená, tak bych se to napila mlíka. Tak bych jim řekla. Tady... To je jedno už. Já bych jim řekla vůbec nic. Jo, ale fakt. To je odpověď. Jo? A poslední otázka. Co bys naopak vzkázala lidem, kteří jako ty jdou za svým snem? Ať už je to cokoliv, ať je to třeba truhlář, nebo tanec, cokoliv. Co bys jim vzkázala? Napijte se mlíka. To řeknu jako Eminem, protože mě potom hrozně pálí pusa, když to jako řeknu pomalu. Fakt jděte se svýma snama, i když to jde přes cokoliv. Já vím, že je to hrozný klišé, zase je to klišé, ale potřebuji další mlíko. Ale je to tak, já jsem fakt jako bojovala hrozně moc přes moc překážek, ale už zase nemluvím. To bylo hrozný. Čekej. Děte se svým snem i přes cokoliv. Samozřejmě nezabíjejte nikoho, to není úplně fresh. Ani když nemusíte, tak nejeste tohle, tak není úplně dobrý. Ale jestli je to váš sen, žebírkov to mají. Takže přijďte sem, ale bych to řekla jako hezky, že se nepiju. Asi bych jim řekla, kdybych takhle seděla přímo jako naproti, jak s tebou, spíš ať se nenechají ovlivnit právě hejtrama. Že ať se chtějí být třeba modelka a jsou malí jako já, tak ať jsou prostě, protože nevím, jak to popsat prostě. Přes jakýkoliv překážky, i kdyby to byla vada na tobě, si jde zatím. Míno, začalo to tím, že tě pálí i křídílko v KFC. Nakonec si absolvovala celou tady tuhle záležitost. Já ti děkuju za návštěvu, gratuluju, že jsi to absolvovala. A poslední věc, teď můžeš říct, co chceš pozvat lidi, kde by tě měli sledovat, jestli něco chystáš, řekni, co chceš. Takže, můj Instagram je mina.isbest, všechno mají dohromady, vím, že to mám gramatickou chybu, že by tam mělo mít mina.isbest, ale to nevadí. Můj TikTok je taky mina.isbest a 2.8. mám letňáky s Mínou, což je moje show s kapelou. Je to ve Slaným a pak 9.8. mám v Hradci Králové, tak doufám, že přijdete se na ní podívat. Děkuju za návštěvu. Já děkuju. Jsi dobrá, že jsi to dala. Už ti děkuju moc.